Děkuji našim vedoucím za slovo a dovolte mi přivítat vás, zaměstnavatele a klíčové aktéry trhu práce v této sekci jménem všech krajských koordinátorů. Jako mluvčí jsme byli vybráni já, Blanka Hájovská z Moravskoslezského kraje a Jiří Pospíšil z Olomouckého kraje. Po dobu více než 3 let jsme se zabydleli v rámci Národního pedagogického institutu jako další díl skládačky vzdělávání dospělých v každém kraji. Náplň práce všech krajských koordinátorů je identická, ale každý z nás ctíme krajská specifika a to ve všech pilířích naší práce. Podle cíle našeho projektu bylo potřeba poznat kraj z pohledu zaměstnavatelů, klíčových aktérů dalšího vzdělávání, autorizovaných osob, středních škol a v neposlední řadě samozřejmě samotných zájemců o vzdělávání mimoškolní docházku. Naše práce začala zjišťováním potřeb kvalifikovaných pracovníků v kraji. Začali jsme navštěvovat zaměstnavatele a diskutovali jsme s nimi, jak na tom s kvalifikovanými zaměstnanci jsou. Věděli jsme, že informace, které získáváme, jsou velmi cenné. Takové šetření vlastně nikdo dříve nedělal. Na základě našich zjištěných dat je vytvořeno doporučení pro optimalizaci sítě autorizovaných osob v daném kraji, které se skládá ze 3 částí. My jsme jednotlivé fragmenty konzultovali s některými z vás, zakomponovali jsme připomínky a výsledek je hotov. První fragment zahrnoval potřeby kvalifikované pracovní síly v kraji. To jsme zjistili naším šetřením u zaměstnavatelů. V každém kraji se jednalo o více než 100 zaměstnavatelů v různých oborech činnosti, takže zhruba 1500 za celou Českou republiku, což je docela slušný vzorek. Dalšími zdroji byly aktuální informace z Úřadu práce a šetření Kompas od Hospodářské komory. Neměl bych zapomenout i na informace od zaměstnavatelských svazů, regionálních agrárních komor, svazu průmyslu a dopravy, klastru, paktů zaměstnanosti, svazu personalistů České republiky a místních akčních skupin. Druhá část byla zaměřena na osoby se stíženým přístupem na trh práce. Tady byla rozsáhlá komunikace s poskytovateli sociálních služeb, ať už to byly sociální odbory, regionální správy sociálního zabezpečení, neziskové organizace, služby sociální prevence, například probační a mediační služby, se svazy zdravotně postižených a podobně. Třetí se týkala ověření možností u vzdělavatelů, do jaké míry jsou schopni nabídnout možnosti potřebné kvalifikace u nich získat. Jak již bylo řečeno, spolupracovali jsme s Úřadem práce a právě na jejich datech vám budeme demonstrovat potřeby dalšího vzdělávání. Vidíte grafy s čísly za celou republiku, kdy oranžový sloupec znázorňuje počet volných pracovních míst a modrý sloupec počet uchazečů o zaměstnání. Vypíchli jsme 2 skupiny profesí, které vytváří nejpočetnější skupinu nabídky pracovní síly a poptávky po pracovní síle. A navíc jsou právě tyto skupiny nejrelevantnější pro další vzdělávání v rámci Národní soustavy kvalifikací. Můžete vyčíst nepoměr mezi poptávkou a nabídkou řemeslníků a opravářů, to znamená především lidí s výučním listem. Jejich nedostatek, na rozdíl od sloupce pomocní a nekvalifikovaní pracovníci. Pro ně je míst méně než registrovaných nezaměstnaných na úřadu práce. Naším cílem bylo, je a bude, sloupce číselně pozměnit, snížit počet nekvalifikovaných žadatelů a tím pádem zvýšit sloupec řemeslníků. Jen pro zajímavost se ještě podívejte na graf z Ústeckého kraje, Průmyslového kraje, kde rozdíl mezi poptávkou a nabídkou je ještě větší. Tento graficky vyjádřený stav trvá již hodně dlouho a myslím si, že byl jedním z hlavních důvodů ke vzniku Národní soustavy kvalifikací. Ta, jak je známo, umožňuje dospělým získat nejen tolik potřebné řemeslné kvalifikace, ale i řadu dalších. S aktuálními daty jsme pracovali stále a tak není divu, že jsou úřady práce pro naši činnost velice významným a váženým partnerem. O tom, že se člověk s potřebnou kvalifikací lépe zařazuje do pracovního procesu, nelze pochybovat. Táňa s Radimem se již zmínili, že jsme
pořádali workshopy pro pracovníky, zprostředkování a poradenství úřadu práce. Ti tak mohou nabídnout 1451 profesních kvalifikací ve 27 oborech činností. Za zmínku určitě stojí informace, že za dobu fungování Národní soustavy kvalifikací bylo přezkoušeno více než 320 tisíc občanů, kteří získali nebo si rozšířili svoji kvalifikaci. A podívejme se, jak se mění celý pracovní trh, jak se nahlíží na další vzdělávání v současné době. Data ze zahraničí a podobně i tuzemské výzkumy ukazují, že téměř všichni zaměstnanci hledají profesní růst a mají zájem o vzdělávání. Zároveň lidé v Evropské unii mění zaměstnání a kariéru častěji než v minulosti. Toto je způsobeno různými faktory. Snahou o lepší pracovní podmínky, kariérní postup, lepší plat. Také moderní technologie a globalizace otevřely nové možnosti, například práci na dálku. Mnoho lidí si uvědomuje, že trh práce se neustále mění a pokud chce být pracovník konkurenceschopný, musí se vzdělávat. Aby tomu tak mohlo být, je k tomu potřeba vytvořit podmínky. Základ je již hotový v podobě národní soustavy kvalifikací. Pro nás to tedy znamenalo vytvořit plán z analýzy potřeb kvalifikovaných pracovníků ve svých regionech a vyrazit do terénu za vzdělavateli. Bylo nutné vybírat školy podle potřebných studijních oborů a regionálního rozložení z pohledu dostupnosti občanů. Práci v terénu nám usnadňovala řada setkání se vzdělavateli a workshopy na podporu jejich činností. Pak už bylo na nás, jak vybrané škole vysvětlit konkrétní požadavky u nově vznikajících autorizovaných osob. Bylo nutné popsat, jak autorizaci získat a co taková činnost obnáší i z pohledu, zda a jaký to má pro danou školu význam či přínos. Jak již bylo řečeno, potřeby řemeslných profesí jednoznačně převyšují. Pojďme se nyní podívat na jednu z nich. Miluji dřevo. Mám rád, když pod mýma rukama dřevo dostává tvar a někomu slouží. Nejprve to byl jen koníček. Sem tam jsem udělal poličku, regál, stoleček. Ale zakázky se hrnuly, proto jsem si otevřel malou dílničku. Udělal si zkoušku z profesní kvalifikace truhlář nábytkář. Zaměstnávám pár šikovných kamarádů a jsem spokojený. My jsme se za 3 roky práce setkali s velkým množstvím opravdu různých příběhů. Ten, který vám pustíme nyní, je z Moravskoslezského kraje a je zvláštní tím, že hlavním protagonistou je vysokoškolák, který, aby vyhověl živnostenskému úřadu, tak si musel udělat jednu úplnou profesní kvalifikaci. Jsem lékař a rád peču. Rozhodl jsem se otevřít si cukrárnu. Prošel jsem kurzem v rámci Národní soustavy kvalifikací a vykonal profesní zkoušku z oboru cukrář. To stačilo živnostenskému úřadu a mám svoji vlastní cukrárnu na náměstí. Určitě také znáte někoho v okolí, kdo je ve své práci nespokojený a můžou to být různé důvody. Nebaví ho samotná náplň práce, nebaví ho prostředí, firma změnila svoji působnost, proto musí dojíždět další trasu, dostává pracovní úkoly, ve kterých nevidí smysl. Nebo musí pracoviště opustit ze zdravotních důvodů. Nebo je prostě vyhořelý a jeho dosavadní práce ho neuspokojuje. A toto je příběh další. Dlouho jsem pracovala jako manažerka, dokonce jsem velela 400 lidem ve výrobě. Bohužel přišly zdravotní problémy vyvolané stresem. Hledala jsem útěchu na zahradě. Nejprve jsem dodělala tu svoji, pak přišla kamarádka, že chce taky pomoct. A já v tu chvíli sekla s manažerským postem. Udělala si kurz a ukončila zkouškou z úplné profesní kvalifikace zahradník a tvořím zahrady, nejenom pro známé. To, že trh práce je velice dynamický, jsme měli možnost v posledních letech pozorovat, ať už to bylo způsobeno pandemií covidu nebo válkou na Ukrajině. Je samozřejmě spousta dalších vlivů, které trh práce ovlivňují. Je to dáno rozvojem nových technologií, příchodem nových zaměstnavatelů, společenským a kulturním rozvojem, využíváním volného času, zvýšenou péčí o zdraví,
sportovní aktivity nebo potřebami ve službách. Setkali jsme se s tím i my v průběhu naší činnosti a snažili se tyto změny podchytit. Můžeme se nyní podívat na profesi, která není nová, ale její potřeba se vrací. A že o ní zájem je, jsme pozorovali v rámci pilotáže. Když jsem byla na mateřské, neměla jsem hlídací babičky a u nás v okolí nebyla žádná mateřská centra. Tak jsem se rozhodla, že ji založím sama. Nechtěla jsem nic dělat mimo zákon, proto jsem se přihlásila do kurzu Chůva pro děti v dětské skupině. Hodně se o dětech naučila, složila zkoušku a tady vidíte moji nově otevřenou hernu pro děti. Zaměstnávám dvě důchodkyně, které si zkoušku také dodělaly. Nové jsou i další profesní kvalifikace, které reflektují trh nejenom výrobní, ale i trh služeb nebo trh trávení volného času. V Národní soustavě kvalifikací najdete jako profesní kvalifikaci například cvičitele jezdectví nebo instruktora kondiční chůze. Ale k vykonání zkoušky je vždy potřeba jeden jmenovatel a to, že člověk chce pokračovat ve své profesní dráze v činnostech, které ho baví, kterými se zabývá ve svém volném čase. Dlouho jsem závodně plaval. Nedovedl jsem si představit život bez vody, bazénu. Využil jsem nabídky pracovního místa plavčíka. Udělal si zkoušku z profesní kvalifikace plavčík. Až jsem tady, kde se cítím jako ryba ve vodě. Koníček se mi stal prací. Když se, Blanko, ohlédneme za naši uplynulou činnosti, pak si nelze nevšimnout pozitivních dopadů z šíření informací o Národní soustavě kvalifikací mezi našimi spolupracujícími subjekty. Říkáme tomu síťování a v dobrém slova smyslu se jich do sítě několik chytlo. Mluvím o firmách, které se zúčastňovaly našich setkání. Buď se stali, nebo se hodlají stát autorizovanou osobou. Mám konkrétně na mysli společnost MUBE v Prostějově, která si zažádala o autorizaci na dělníka strojenské výroby. Personální manažerka z MUBEI je aktivním účastníkem našich setkání a iniciovala účast zástupce Národní soustavy kvalifikací na diskuzním meetingu klubu personalistů. Vedoucí oddělení Národní soustavy kvalifikací byl hostem online setkání s personalisty, kde informoval o využití Národní soustavy kvalifikací v personálním řízení nebo propojení škol se zaměstnavateli, jako například ve Středočeském kraji. Tam se spojila Střední průmyslová škola a Vyšší odborná škola v Kladně s firmou Schaeffer Menck, aby pro firmu dovzdělávala a přezkušovala jejich zaměstnance z profesní kvalifikace obsluha CNC obráběcích strojů, no a uvažují o dalších profesních kvalifikacích. Podobných příkladů bychom našli daleko více, ať ve spolupráci s úřady práce nebo neziskovými organizacemi a jinými aktéry. Například v Chrudimi jsme propojili neziskovou organizaci Šance pro tebe ze Střední zemědělskou školou. Ta se nově autorizovala a vzdělává právě klienty této neziskovky. Mohla bych pokračovat, příkladů propojení je opravdu spousta. Zaměstnavatelé obecně očekávají od trhu práce, že jim dá kvalifikovaného člověka, kterého mohou přímo zařadit na pracovní místo. Realita je samozřejmě jiná. V mnoha případech bere zaměstnavatel to, co mu trh práce nabízí. Nového člověka musí zapracovat, přeškolit a vycvičit si ho pro výkon práce. Dalo by se říct, že by to mohlo být dostatečné. Nicméně, Národní soustava kvalifikací jim umožňuje si takového člověka ověřit a přezkoušet podle daných celostátně platných standardů a zjistit, zda na tu práci má potřebné znalosti a dovednosti. Další cestou k využití Národní soustavy kvalifikací je ochota a schopnost předávat vlastní zkušenosti a znalosti, což nám prezentuje další ukázka. Jsem odbornicí ve své profesi v oblasti práva. Často mě oslovují různé vzdělávací instituce s žádostí o uspořádání semináře pro jejich klienty. Proto jsem se rozhodla, že si doplním kvalifikaci lektor dalšího vzdělávání. Při přípravě na zkoušku jsem si uvědomila, jaké jsem dělala při výuce chyby a jak své přednášky zdokonalit. Vzdělávací agentury mohou uplatnit moji lepší kvalifikovanost při žádosti o akreditaci vzdělávacího programu.
V Národní soustavě kvalifikací je jedna profesní kvalifikace, která ve statistikách, co se týče počtu absolventů, respektive lidí, kteří složili profesní zkoušku, největší. Absolvování zkoušky je ze zákona povinné pro všechny. Pro všechny lidi, kteří hlídají objekty, jsou pověření zabezpečením hladkého průběhu sportovních akcí, hudebních festivalů a vlastně tyto absolventy můžete vidět i v každém hypermarketu. Bohužel jsem neměl ve škole dobré známky, takže jsem se k policii hlásit nemohl, ale pořád mě držel pocit něco chránit. Proto jsem se stal strážným a jsem spokojený. Nyní si chci založit vlastní živnost, vlastní agenturu a připravuji se na zkoušky na detektiva koncipienta. S touto profesní kvalifikací to bude možné. Získám živnostenský list. Některé profese jsou namáhavé a časově náročné. Není proto divu, že se dostaví touha po změně a třeba i pro naplnění svých představ či ambicí. Pracovala jsem v lázeňském hotelu jako servírka, ale vždy jsem chtěla pracovat přímo v lázních nebo ve wellness. Využila jsem možnosti dodělat si kurz a složit zkoušku sportovního maséra. Nyní pracuji jako masérka ve wellness centru v luxusním hotelu. A jsem vděčná, že existuje Národní soustava kvalifikací. Možná si zkusím najít práci v zahraničí. Národní soustava kvalifikací je také řešením pro lidi, kteří odešli z různých důvodů ze středních škol, z učilišť. Mají pouze základní vzdělání a v určitém věku zjistí, že by se rádi dovzdělali, že by rádi vykonávali profesi, pro jejíž vykonání je nezbytný výuční list. Studovat již nechtějí, mají praxi a díky ní mohou přistoupit přímo ke zkoušce z profesní kvalifikace. Je mi 38 let. V 17 letech jsem musela odejít z učení a celý život mě trápilo, že mám jen základní školu. Až nyní jsem se dozvěděla, že si mohu zvýšit kvalifikaci přes úplnou profesní kvalifikaci kuchař a složit závěrečné zkoušky na střední škole. Konečně. A mám i lepší plat. Příběh nové paní kuchařky byl i příběhem z pilotáže, kde jsme finančně podpořili kurzy a vykonání zkoušky z profesní kvalifikace několika desítkám občanů. Tady je potřeba opět zmínit spolupráci s úřady práce, které nám doporučili nezaměstnané se základním vzděláním. Řada z nich byla u zkoušky úspěšná a otevřely se jim nové možnosti. Věříme, že jsme udělali dost dobré práce nejen pro naplnění projektových cílů, ale také pro propagaci úžasného systému, jakým Národní soustava kvalifikací je. Vše, co jsme dělali, bylo vždy ve spolupráci s vámi. Bez vašich doporučení a konzultací by to nebylo možné a za to vám patří dík. Dovolte mi také poděkovat a to nejen za skvělou spolupráci, ale i za vaši dnešní pozornost. Další vzdělávání zůstává i po skončení projektu Upskilling nedílnou součástí hlavních témat Národního pedagogického institutu České republiky a krajská pracoviště pro vás tedy budou i nadále fungovat jako kontaktní místa v případě dotazů, námětů a samozřejmě i podpory.